Jirka Milfight, hostující kapitán, našel tam a gol, jak to je gol čisto to, tak to je velké překvapení tady, tenhle gol. Tam Milfight našel Jaroše a tady až Jaroš se snaží domácí najít nějakou šanci a tyčka, Jakub Doktor ještě zadovkou tam snažil se vrátit, tam to zacinkalo, teďka mají a teďka už se domácí dočkali, teďka už to viselo ve vzduchu a Filip Seman na první třetině, řekl bych třetí golová šance a aspoň už do třetice dal gol. Takže žádné velké zatím nebezpečí pro domácí, ale vy teďka Spratek, tak to byla krásná přihrávka. S číslem 27 Spratek tam našel jednoho ze svých parťáků. Tak tam pošlem kapitána. A kapitán udělá co? Míchá. Až vymíchal sám sebe. To moc není na vymýšlení. Jan Klos pěkně se prokličkoval až před brankář a opět Marek Peksa, to se bude střelcům Amířová asi zdát do tomhle brankáři, ale nakonec to padlo, tak to je obrovská radost domácích a to byla rána, jak spadl ten šutr ze srdce všech tady fanoušků, no spíš hráčů, fanoušků tady moc není. Záruba, pěkná klička a gol. Ano, je to tady, nedáš, dostaneš vyloženou šanci. Alex Rašner neproměnil a teďka je tam s číslem 5. Richard Záruba je tam, pěkně vymíchal všechny a zavěsil do levého horního rohu.